mám svůj velmi kritický a skeptický vztah ke stabilitě tohoto světa, do jehož součástí chceme být. Tady s tou Albánií to vidíte jasně, jo. To jsou stovky úředníků, kteří se v Evropské unii, v OBSE, v NATO, na všech ministerstvech zahraničí zabývají Albánií. Stovky lidí. To jsou miliony peněz investovaný a vědějí hovno, co se tam děje. Nikdo vám neřekne, nikdo vám neporadí, nikdo vám tu situaci nevysvětlí. Jo, vědějí hovno. Najednou je ze dne na den občanská válka v zemi evropský a nikdo z úředníků vám neřekne ani slovo, co to znamená, jak to vzniklo. Nikdo vás předtím nevaroval, že to může vzniknout a tak dále a tak dále.